Firmu Kubey jsme na stránce, nevím, jestli to říkám správně. Translátor mi u Kubey navrhnul somálštinu, ale nepřeložil. Ale vzhledem tomu, že to jsou čínský nože, tak já v tom tu čínštinu slyším, tak se to asi bude vyslovovat Kubey, jak je to psaný. Tuhle firmu jsme přidali na stránky teprve nedávno a já jsem chtěl nějaký nůž, který bych vám od té firmy představil, že tam je pár velice pěkných kousků, aspoň vypadají dobře. A tohle to potvrdilo, že jsou pěkný. A paradoxně hnedka první nůž, který jsem objednal, tak byl zrovna tenhle model. Takže já jsem ho vzal na sklad a záhy ho objednal jeden ze zákazníků jako úplně první nůž od téhle značky. Mně se líbil, protože je to takový ten typ toho skalpovacího nože trošku, i když tady to indiánský kouzlo trošku se ztrácí v moderních materiálech, ale mě hodně připomíná model Kizliar Supreme Savage a taky Condor Huron. Jsou takový indiánský skalpovací nože. A mně se to líbí, mně se ten styl líbí. Tam lehce předkloněná čepel. Ta rukojeť dost vede, což já nemusím mít, ale dá se na to zvyknout. Jo? Zavede vás přesně do toho úchopu. Ale je tady i ta maličková opěrka, takže se můžete posunout kam chcete. Ve finále to není nepříjemný. Čepel D2, robustní full tank. Nesklamal mě. Podle obrázku byl krásný, v reálu je stejně krásný. Kydexový pouzdro a teklok. Brzy si představíme i několik dalších kousků od této firmy. Jsou tam opravdu pěkný nože. Za zajímavý ceny navíc. A tahle kvalita zpracování mě celkem přesvědčila. Je to Čína, ale velmi slušná, tak jako jsme zvyklí od dalších firm, jako je Rio Steel a další.